Tramvajová trať v úseku náměstí OSN a vozovna Hloubětín patří k nejstarším a nejzanedbanějším v Praze. To by se však mělo změnit díky opravě, která potrvá do června tohoto roku. Rekonstrukce železničních tratí v ulici Kolbenova už začala. Kolejová doprava je v obou směrech uzavřena. Dojde ke změnám tras tramvajových linek číslo 8, 16 a 94 s tím, že v denním provozu bude zavedena náhradní autobusová doprava X16 a v nočním provozu náhradní autobusová doprava X94. Vedení Prahy 9 volalo po opravě železniční tratě už několik let. Místní obyvatelé si stěžovali hlavně na nepříjemný hluk. Jsou tam na ní vlastně ještě ty starý maďarský panely, takže tramvajová trať je hlučná, samozřejmě s tím je i vyšší prašnost, s těmi otřesy a vibracemi, no a samozřejmě stížnosti od okolních obyvatel se jaksi množily. Větší část tratě bude pokryta trávníkovým kobercem. Výraznou úpravou projdou i zastávky poštovská. Bude nově bezbariérová a také opatřena navigačními prvky pro nevidomé. Výluku tramvajové dopravy využijí ke svým pracem i další firmy. Dojde tak opravám vstupům do kanalizačních sítí nebo horkovodů. David Vilček, Televize Praha.